Zdravím vás, jsem nová tentokrát bez nové série z Minecraftu a to z modpeku v Stoneblock 2. Um, už jste si o to docela dost dlouho psali, jak už na streamech, tak i pod videa, takže jsem se rozhodl, že ho budu nahrávat, ale musel jsem nad tím trochu zapřemýšlet, protože jsem nevěděl, jak si to mám rozložit, protože kdybych nahrával uh, dva modpeky současně, tak by se mi to tak trochu motalo, takže jsem se rozhodl, že budu často nahrávat i ten Stoneblock 2 a jednou za čas prostě udělám stream na Sky Factory 4, stejně jak jsem to dělal dělal doteď, ale s rozdílem, že to budu prokládat právě těma videama tady ze Stone bloku dvojky, takže... To by bylo k úvodu všechno, ještě jsem chtěl říct, že jsem tenhle modpack hrál už jednou, tak asi 10 minut, ale to už je tak, no, v podstatě potom, co jsem dohrál Stoneblock 1, tak jsem to zkusil, jak to vypadá, což už je fakt docela dlouho, já ani nevím, jak je to dlouho, co jsem nahrával s tom Stoneblock 1. Každopádně od té doby uběhlo strašně moc updateů, takže by to mělo být úplně jiný a já jsem si to teďka nezapl. Prostě jsem se zapl jen Minecraft a rovnou jsem začal nahrávat, takže tohle to bude takový, dalo by se říct, first feel, takže by to mohlo být docela zajímavý, takže myslím, že se do toho rovnou můžeme vrhnout. Tak, v nastavení bych to měl mít všechno už nastavený, jakože tlačítka, sensitivitu a takovýhle blbosti, takže na to bychom se dívat nemuseli teoreticky, takže myslím, že bez dalšího zdržování se do toho můžeme rovnou vrhnout. Takže, dáme single player vytvoříme se nový svět. Samozřejmě Survival, já si tady založím nový svět jménem IT, jako vždycky, protože se mi to pak dobře hledá, když si chci udělat zálohu světa. More options. Takže World Type tady máme Void, nebo si můžeme dát Compact Sky, což nevím úplně, co znamená. OK. Um, nevím vůbec, co to je. Start machines in locked state. Give players a shrinking device on first spawn. 16 players. What the fuck? Description, please specify, a description in this scheme Aha, ok. Takže to asi není ještě hotový. Pak je tady default, super flat, large by, to asi to už je vanila. Bylo to nastavené z začátku na tady void otazník, takže na to se to necháme a uvidíme, co to udělá. Creates a word based on void island control config. Tak snad to bude ten pravý. Bonus čestku si necháme off, protože myslím, že kdybych si ji zapnul, no zkusíme ji zapnout, podle mě se tak nevygeneruje a když už tak prostě se rozletí, protože se v ní spawne stone block a i ty itemy se tak nezískáme, takže myslím, že nemáme co ztratit. Zapnu si cheaty, z toho důvodu bych si mohl uh, zapnout keep inventory a vypnout mob briefing. Takže kvůli tomu si zapínám vždycky cheaty a tohle si asi nechám zapnutý. Sít nechám volnej, protože to je asi docela k ničemu, obzvlášť když budeme hrát ve světě plnýho stounu, že jo. Tak dáme dan a myslím, že už je to všechno, takže já dám Create New World, což samozřejmě nebudu nahrávat, protože to bude trvat asi trošku nějakou dobu, takže až se mi vygeneruje svět, tak se vám mozu. OK, takže svět je vygenerovaný, takže se můžeme rovnou spawnout. Tak počkáme chviličku, až se nám to tady pěkně všechno vygeneruje, aby nám to jelo na nějaký stály framerate, jakož teďka to trochu dropuje. Ještě uh, já se podívám, jestli jo, mám normál, to je nice, a tady to mám snad všechno teda nastavený, Tady ještě dám unlimited, hodím to na 8 čanku, protože to mi bohatě stačí. Vy... V vertikální synchronizaci se vypnu, ať mi to běží na více jak 60 snímků, protože jinak je to loknutý na 60. A to je asi všechno, tak co si tady nastavím? Tak, nakolik mi to tak jede? Nějaký dvě stovky necelý, tak to je bohatě stačí. E, myslím, že se to pak teda samozřejmě začne lagovat trošku víc, až se dostaneme do nějakých těch e, trošku technictějších částí tohohle modpacku. Tak jako první tady přesunu tu trošku doprostřed, protože to je na hovno osvětlený, když je to pěkně na tom, na, na, takhle na strádě. Jo, tady je 110 stránek! Wow, ok, <laughs> tak to je docela nice. Je tady uh, Feed the Beast Utilities mod, takže tady máme krásně tady ty čanky zase, tady ten mod úplně miluju. Každopádně dostali jsme Rock, takže nějakýho mazlíčka kámen, ok. Sto stoneium, stone, stoneium, nevím jak to mám číst. Just to uh, tame tame Rock and crafting rock kibble. Ok, what the fuck. Čtyři jabka jsme dostali a questbooku, takže se podíváme do questbooky. Máme tady kolik šest, 9 kategorií, což je nice, tak tady v první kategorii první quest máme uh, získat tady tyhle ty pebly který se asi teda budou získávat stejně uh, jo, když rozbijem rukou uh, stone stejně jako to bylo v tom, že jo, uh, ve stone block i jedničce podíváme se co je tady ten petrok, můžu ho takhle položit, jo a tady tím ho teda týmnem jo, paráda, best friends forever nevím k čemu mi bude, když na něj kliknu pravým, tak se mu změní face Ok, je to docela cool. Nevím, k čemu mi bude, každopádně. Proč tak rána, že jo? Máme petíka, ten podle mě za chvilku umře, jak se tak znám. Tak, budeme tady získávat teda nějaký tady ty peblíky. Máme jich, myslím, že získat 16, aby se nám splnil ten quest, takže já je tady pomalu, ale jistě nazbírám. Právě jsem zjistil, že na tlačítku, na kterým mám um, stopování videa, tak je nějaký kolečko, který nevím k čemu je. Podle mě je to Morph Mod, nebo jak se to jmenuje. Takže já se ještě rychle podívám tady do Controls a podívám se Morph, nebo jak se to píše, sakra. Tak Key. Uh, ne, po to nevyhledám, protože bych si stopnul video. Ok, takže já to tady zkusím najít, co je nastavený na Graveu. Tak já to vyhledám tak. To asi nejde. What the hell, man? OK. Ještě to zkusím. Nejde, OK. Jediný, co jsem tady našel, tak je na Graveu Excavate, ale toto rozhodně nebylo. Každopádně Excavate si hodím na můj sprint button, protože tak to mývám normálně. No a zatím si to nechám teda tak, jak to je. Protože nevím, co je to za tlačítko. Tak, OK, už jsme teda splnili ten quest. Takže dostaneme tady za to odměnu. Jo, dostaneme random reward. OK, dostali jsme item magnet, OK. To by se mohlo hodit. Teď máme získat 12 cobblestoneů, takže to se asi bude získávat klasicky, když takhle dáme 4. Jo, tak získáme jeden, jeden takže už máme čtyři a máme teda získat 12. Jo, 12, ok, takže já tady budu ještě chvilku kopat. Ok, takže to bychom už měli mít dost. Jo, no, paráda, máme 12 cobblestoneů, takže to se nám další quest, dostaneme další random reward. Dostali jsme 4 watermilly, které se budou rozhodně hodit, protože uh, to je v podstatě začáteční výroba GP-ček extra utilities, takže to je nice. Tak, tady si máme vyrobit cobblestoneovou čestku, OK, a pak cobblestoneovej krafťák. Takže já si vyrobím ten krafťák, protože to je prostě uh, potřeba. Hodím si ho tady, jak je ta torčka, a tu točku hodím takhle na to. Tak, a teď bychom si mohli vyrobit náš první hammer. Já se radši podívám, jestli se fakt kraftí tak, jak si pamatuju. Hammer a tady ten Stoneový, bych si rád vyrobil. Jo, dá se kraftit i uh, ze Cablestoneových styků. Tak to je nice, takže si rovnou vyrobíme dva uh, a pomocí toho budeme uh, moc efektivněji získávat Cablestone. Dokonce nám. Já jsem si zapnul uh, ty, jak se, jak se to jmenuje, Ad Advancements protože já jsem zvyklý ze Sky Odyssey, že to tam to mám na elku. Tak, tady jsme si teda splnili tohle, takže si vezme Rondon River, dostali jsme Torch Launcher, ok, to je docela nice. A splnili jsme si někde ještě ten quest s tím kladivem. Ale kde to bylo? Hm, hm, hm. kde může být quest s kladívkem? Jo, zase je tu avarity a to jo. To bude docela sranda, stejně jako ve Stone Bloku jedničce, protože tam to bylo docela slušný, no to farmení pak na konci. Nevím, kde se nám splnil ten ten hammer. No, to je jedno, nebudu to zatím řešit. Máme teda získat teďka ještě... Cobblestoneovou uh, česku, píšu, že je jako klasická uh, dřevěna, ale je z Cobblestoneu. A pak máme získat, jo tady se to splnilo, aha, ok. A máme získat jeden dirt, ok, parádička. Takže já si to tady vykopu, ať máme trochu větší místnost a pak se vrhneme na nějaké další questy tak, poslední dva bloky a máme to hotový, parádička, takže máme krásně takovouhle krychličku, což je nice. A natěžil jsem skoro 300, teda skoro 400 taky cobblestoneů a skoro mi už mi ruplo i druhý kladivo, takže to zase tak nice není, takže si hnedka vyrobíme další, ať máme do zásoby pěkně. Už by to chtělo taky získat takový to, co kope 3x3, ale to asi zatím úplně nepůjde, jo, tady jsou ty kladiva, protože zatím nemáme žádný kovy, že jo, takže... Uh, nebo i ono tady ze stounu, no a to se nedá se vyrobit. Škoda, kdyby šlo ze stounu, tak by to bylo perfektní. Každopádně to bohužel nejde, takže máme asi smůlu, no. Myslím, že za kladivo, kromě tady Tinkers Constructu, ale na to už vůbec nemáme, uh, třikrát tři bloky nekoupé, takže... Máme smůličku, vyrobíme se tady ty kladiva a půjdeme na ten, uh, na ten dirt, takže ten, kdy, ten se myslím dělá Takhle, když rozbijem cobblestone, tak získáme gravel, jo. A když rozbijem gravel, tak potom je hlína, nebo potom je sand a potom máš hlína. Teď si nejsem to pro ale myslím, že teď by měla být hlína, jo. Paráda, takže to bychom měli hlínu. Takže když si tady vezmeme questbooku, tak bychom to, jo, paráda, měli mít splněný. Dostali jsme další tu torch launcher, ok. Zkusíme si vyrobit tu čestku, takže se asi dělá tak, ne. Jak se dělá stoneová čestka? stone chest z cobblestone partu, okej okay. cobblestone part se dělá takhle. Takže si takhle čtyři, nebo osm si jich vyrobím, ať si rovnou můžeme udělat dvojčestku. Parádička, to bychom měli a my si ji hodíme rovnou třeba, třeba sem. Dobrý, jde udělat tady dvojčestka, hodíme do toho rovnou nějaký věci. A zkusíme, jak funguje ten, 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 ten torch launcher. Jo, ono to má nějakou durabilitu, nevím jak velkou, počkat, co to H, myslím. E, ne, Jo až teď, jsem to nezmáčkl najednou. Tak, 256 torček to dokáže vystřelit, jo a když ji rozbijem tak ji dostanem zpátky, ok, tak to by se dalo, ne, do dostanem ji zpátky, ok, to je škoda, ale ono se to zase nabije, jasně, takže jak kdybych to vystřelil, uklidil si to a pak ji sebral, jo tak ji dostanu, ale teď když se, seberu ten torch launcher, jo tak to sežere, se jasně, už chápu jak to, eh, jak to funguje, takže já to tady zatím takhle osvětlím provizorně. Ať to máme pěkně všechno osvětlené, myslím, že jsem to všechno trefil a doprostřed. Možná i na stejnou úroveň, ale to se nejsem jistý. Whatever, to teď nebudeme řešit. Um, další quest, co tam máme, je jaký? Uh, Krukt. OK, takže si máme vyrobit asi stonový kruk. Každopádně tady si můžeme vzít tohle. Invar laser gun. OK. Jak to funguje? Ta laser gun, tu laser gunu jsem nikdy nepoužíval. To asi něco, jo, to vyžaduje energii. Aha, tak to nám bude docela k ničemu teďka. No, to se dá dělat, já bych se teda podíval ještě rád do nastavení, omlouvám se, že se pořád tady dívám do kontrolu, ale rád bych se podíval Advancements jsou na Elku, takže to bych dal někam úplně dopryč a rád bych si sem dal questy na Elko. Quest, uh, open quest tady, takže to hodíme na Elko, na Elku pořád ještě něco je, takže se ještě rychle podíváme, co na Elku, ale ne, tak... Dáme to zpátky, uh, co na ELKu ještě je? Open Quest, toto máme, a co ještě jiného na ELKu? Tady dvě, Toggle Hover Mode a to to Toggle uh, Liquid View, OK, takže to všechno hodíme na numpad. Um, takhle, tak, protože numpad je zase k ničemu, uh, a když máš na ELKu, tak krásně nám vyjede uh, quest menu, parádička. Takže to jsme měli, teď si máme vyrobit stounovej krůk, OK, ten se myslím dělá ze stonu, ne? ten se nedělá z těch stounovejch tyček. Ten se myslím děl... ale ten se dělá takhle, ne? Jo, paráda. Stone Crook. To bychom měli. Každopádně my nemáme ještě sapling. Sapling se myslím získává z dirtu, ale teď nevím, co s tím dirtem musíme udělat, aby jsme z něho získali uh, to. Ale ono nám to tam asi napíše, ne? Jo, tady. Uh, use dirt and saplings to make three farms. No, jasně, to mi je docela k ničemu. Uh, jo, tím krukem, že to rozbijem tu hlínu, jasně, už, už, už si pamatuju. Um, Teda, myslím, myslím, že když to nebude fungovat, tak to nebude fungovat. Jo, krásně to funguje. Tak dostali jsme oak, ten zatím budeme pěstovat hlavně, protože to je, to je nejklasičtější dřevo, ale asi by to trochu chtělo rozšířit tu místnost, jelikož nevím, jak bychom tady teď pěstovali stromy. Jedině, že bych tady dal dopryč ten, ten kraftěk, co tu máme. Můžeme udělat pickaxe, klasický, nebo ten je tady dizajbnutý, Můžeme si ho vyrobit, ale potřebujeme na to uh, dřevěný tyčky, takže to zatím udělat nemůžeme. Takže já ho vykupu normálně kladivem. Sice ho nejspíš ztratíme. Ne, získám ho zpátky, OK. Tak to je nice. Hodíme sem katorčku. Um, tady hodíme uh, ten kraftěk sem a semka hodíme ten, um, ten jeden dirt. No, já jsem je vlastně všechny skopal, takže asi ten dirt prvně budu muset udělat. Takže ho rychle, rychle vyrobíme. A pak si jich asi uděláme víc, jelikož co se týče dřeva, tak je asi nejefektivnější pěstovat Dark Oak. Takhle na začátek, protože to potřebujete hodně dřeva, Dark oak, z Dark oaků je prostě hodně. Tak, takhle si ho vyšiftujeme parádně. A teďka tady skopnu tohle, když prvně, prvně uděláme tohle, a získáme nějaký pár saplingů. Tak, paráda. Krásně to se to sem vešlo. Možná bych mohl dát i takhle třeba čtyři ty hlíny. A pořád by se to sem v pohodě vešlo, takže to je nice. To je dobrý vědět. Tak, to by mi asi mohlo stačit. Teďka to tady takhle skopnem. Ať e, si můžeme vyrobit nějaký styky a můžeme si už vyrobit nějaký základní nářadí, stonový. Což je nice, to se bude hodit. Neveme, nevím, jestli stonový pickaxe je rychlejší než stonový kladivo. Každopádně kladivo sežere jenom dva dva kabelstouny, zatímco piquex sežere tři. Ne, že by to byl problém, jakože kabelstounu teď bude už hodně, ale um, uvidíme, jak to bude. No. Tak, vyrobíme si ale stejně, jeden pickex a jednu sikirku. Tak, hodíme si to takhle sem, tohle hodíme na trojku, tohle můžeme hodit na čtyřku, takhle tohle opravíme. Ať to máme pěkně všechno. OK, takže zkusíme si na farmě trošičku víc té hlíny. Respektive tři další potřebujeme. Takže takhle. tady jsem ten gravel, tak. A pořád nevím, jestli se to čte gravel, anebo gravel. a to občas přečtu tak a občas tak, takže když tak mi napište do komentu, jak si to čte, protože já si pořád nejsem jistý. Abych to tady pořád nečetl špatně. Tak, hodíme to takhle. Sice z toho nebude úplně nejvíc listí, co by mohlo být, ale s tím už se nedá nic dělat. Já si takhle do třeba dám krafták, protože se mi tam nechce dávat... No tak tam hodíme kabastou, no to je jedno. Tak, hodíme na to torču, ať je to tady pořád osvětlený. A teďka, když to takhle eh, položíme ty saplingy, tak by měli všechny vyrůst bez problému. Jo, paráda. Ještě tady je dokonce jeden blok mezera, takže pořád bychom to mohli ještě rozšířit. Uh, a při nejhorším prostě rozšíříme celý ten, že jo. Uh, celý tady uh, jsou naši bejsku. což taky není problém, ale docela by se hodilo už tu kladivo, co kopé 3 na 3 no. Ale nevím jestli tady ho jen tak získáme. Vím, že uh, na video jsem ho získával z těch questů. Zatím se mi to nepoštěstilo, ale já mám takový pocit, že ve Stoneblock jedničce tam byly ty reward, reward čestky, že jo? nebo reward baggy nebo jak se to jmenovalo. A tady vám to dá tu odměnu rovnou, takže nevím, jestli je tady vůbec možný získat kladivo. Ale to uvidíme, buď toho někdy získáme, nebo ho nezískáme, že jo. To záleží všechno. Každopádně, já si to tady všechno skopu. Ať máme co nejvíc saplingů a můžeme si pak už udělat i nějaký ty stringy. Počkat, proč to kopu? Jo, on je, ta, on je tady vlastně ten Orax já na to nejsem vůbec zvyklý z toho z, Ze Sky Odyssey, abych se na to neměl moc zvykat, protože pak zase přejdu do Sky Odyssey A tam to se budu snažit používat, tam to ještě nemáme odemčený Ale s tím se nedá nic dělat My se podíváme, tady si můžeme ještě vzít tady ty dva questy, na ty jsem zapomněl, dostali jsme další laser a tři hopry, což je noice A tady máme teda vyrobit ten string takže si vyrobíme, jo, sorry, uh, takže si vyrobíme string, uh, dobrý je, že ho nemůžeme hydnout, protože teď už bych mu ubral zbytečně život, uh, jo, tady máme nějaký silkwormy, takže tady si krásně vyrostem ty stromy zase a uděláme si nějaký string, aby jsme mohli pomalu ale jistě začít siftovat. Uh, a siftování získáme samozřejmě iron, Počkejte, já bych nerad, aby se tam pak jakože udusil, protože nevíme si, jestli bych tě pak mohl někdy získat zpátky, kdyby náhodou umřel. On tady vyrostl kryplu. Asi jo, protože tady tomu saplingu, jo, už se, už se chce. Dobrý, tak teď se musíme nějak vykopat. Použím uh, použijem tady pár těch, uh, těch vormíků. Tak, takhle dva si třeba ještě nechám, pro jistotu. Vím, že se docela jednoduše získávají, ale i tak si je radši nechám. Je tu juicer, you, počkej, nejsou tu náhodou pečený jabka? Jsou tu pečený jablíčka a pořád jsou stejně opět jako v jedničce. Paráda, takže si vyrobíme v furnejsku. Tu si hodím asi sem, Uh, a můžeme pomalu ale jistě přepolovat jablíčka, protože jablíčka jsou asi nejlepší jídlo, co v téhle hře je. Uh, taky že jsem ho ve svém jedničce používal více méně až do konce hry, od začátku do konce. Tak, ono se to naštěstí infikuje docela rychle, takže na to nebudeme muset čekat týden. Každopádně je stejná, která či střihnu, abych vám uh, zbytečně nestrácel čas. Hmm, tady je pak quest. Visit Mining Dimension. Ok. The world has no ores, jo vlastně, takže klasický svět nemá žádný orečka, je celý vyrobený nebo postavený ze stonu. jediná cesta jak získat orečka je to dig your way up to the top, jo takže vykopat se úplně nahoru, svět, na, na, na vršek světa a pak budeme teleportování do mining dimension, která je plná oreček, Jo, a můžeme se podívat do JK nebo Justin of Items, uh, a můžeme se podívat na jakých Y levelech se ty různý Orečka generují. OK, pokud si pamatuju správně, tak ve Stoneblock jedničce byla úplně nahoře láva uh, a tady nahoře nás to portne do nějaký mining dimension. Takže na to bychom se taky mohli podívat, ale nevím, to si asi necháme na příští epizodu. I když máme teprve 20 minut, takže možná se ještě tam dokopem. Jsme na Y20, takže. Um, to je docela vysoko, pokud je svět úplně až do 256, tak jako budeme kopat asi docela dlouho. Ale to není nic, co by se nedalo zvládnout jednoduše. Tak, tady to si všechno skopem teda. Jo, počkej. já, ja, tyjo, ten Orax Quater, já na něj prostě nejsem zvyklý, jo. Ale jsem rád, že tu je, jsem rád, že tu je, on je teda i ve Sky Odyssey, teda Sky Odyssey je ve uh, Sky Factory, ale tam ho ještě nemáme odemčený, protože tam je ten Prestige systém, který jsem si aktivoval na začátku, uh, takže tam si ho musíme odemknout. Tak, máme teda nějaký to dřevo, to by nám mohlo teda na začátek zatím stačit, vyrobíme si teda nějaký ten, uh, nějakou tu sivku, takže vyrobíme si tohle. A vyrobíme si tu klasi nebo tu normální sivku. Takže jsme si vyrobili ten mesh, ale ten nám bez sivky je docela k ničemu. Já nevím přesně, jak se ta sivka jmenuje, teda jmenuje, kraftí. Uh, Siv, jo, je tu heavy sivka, takže to je nice, ale my zatím chceme tu normální. Takže tak A bum, paráda. Takže tu máme sivku, máme i mesh, takže to si tady můžeme někam položit uh, a můžeme pomalu, jestli začít siftovat, takže to je hodně nice. Tak, uklidíme si a nejspíš se teda podíváme na vršek toho světa Já se trochu připravím, takže si vyrobíme pár e, krumpáčů, protože orečka asi nevykopem rukou, že jo? Takže já si tady vyrobím takhle tři další krumpáče, to by mělo úplně bohatě stačit Tak, e, vezmu si tady ty jabka k sobě Hodím si je do overhandy e, Nemůžu, no to asi není na f -ku. tak Krásně ho spápnem a vykopem se teda nahoru, takže já to asi budu klasicky dělat eh, takovou tou schodovou eh, cestou, stejně jak to dělám úplně všude, ale přemýšlím, kam to mám postavit, aby mi to nepřekáželo. Já to asi postavím tady. Nebo spíš vykopu, teda abych byl úplně přesný. Uh, nebudu dělat klasicky uh, rovné schody, ale budu dělat takhle spirálovitý, protože uh, to zabere mnohem méně místa, že jo? To prostě kopete jenom nahoru víceméně. Takže takhle budu pomalu ještě kopat a až se dostanem někam uh, nahoru, tak <laughs> se vám zase ozvu. Jo, ještě než na to zapomenu, tak si tady vyzvedneme tady ty dva questy, co jsme teďka splnili. Takže dostali jsme Octadev kapacitátor, paráda. A čtyři drakonik kory pardon. Já nevím, jestli random reward uh, funguje prostě, že můžete dostat úplně jakýkoliv item z celého modpacku, což by bylo docela cool, kdyby to tak fungovalo. Ale nevím, no, to zjistíme asi až někdy, uh, někdy to. Každopádně už jsme skoro na 110 a pořád ještě nic, tak vidíte, jak vidíte, tak už jsem si do Ovehandy dal radši ten torch, uh, torch Launcher, nebo jak se to jmenuje, protože to je praktičtější, protože jíst nebudem uh, muset tak často, jak, jak, budu muset torčkovat, takže takhle je to něco efektivnější. Každopádně já budu to jako padal, no. Okay, už mi úplně první pikek, jsme na nějakých 133, a pořád ještě nic, takže já už se přikláním pomalu ještě k tomu, že ten svět fakt končí až na 256, což znamená, že máme ještě nějakých 120 bloků před sebou, no. To není moc dobrá představa. Jo, ještě než na to taky zapomenu, tak si dáme game rule, uh, keep inventory na true, No to jsem úplně zapomněl, takže si to nastavíme teď a ještě mám griefing na false, a teď jsem začal trochu přemýšlet nad tím, že my se sice dostaneme jakože nahoru nebo do toho min, the mining dimension pomocí toho že se dostaneme nahoru na svět, ale jak se dostaneme z tým mining dimension zpátky, to už nikde napsaný není takže by mě docela zajímalo, jak se dostaneme zpátky protože bych se docela nerad musel zabít um, takže tam asi určitě bude nějaká cesta zpátky normální um, ať už buď to zase, že se bude muset vykopat úplně na nahoru, což by nebylo úplně dobrý, jestli nás to potne zase na Y90. Každopádně to asi uvidíme, až se tam dostaneme. No, každopádně už mám skoro po druhém pickaxu, jsme skoro na 180. Předat ještě nic, takže to fakt vypadá, že to končí až na 256. No. A druhý pickax, prdele. Takže máme už jenom dva, takže doufám, že mi to bude stačit. Tak, krásná dvoustovka, takže nějakých 50 bloků před nám ještě. Tak už máme po třetím Pikexu, jsme na 220, takže ještě 30 bloků před nama. Na to už by nám teoreticky ten. Uh, už jsem se bognul do, do bloku, který už ani není. Uh, ten poslední Pikex už by nám snad měl stačit, ale pokud bude muset se vykopat ještě v té mining dimension nahoru, tak si tam bude muset postavit nový Craftyak, což není zas takový problém, protože teď už uh, máme nakopáno. Dobře, takových 10 staků, no i když to asi ještě ne pár staků, kabel už ale máme, takže na nějaký blbý crafting e, toho zase stolek nespotřebujeme, že jo. Tak, posledních pár bloků a konečně, hele, už mě to portlo, ok, nevím na koliká co jsem byl, asi na 250 c takže nás to portne na 250, což je dobrý vědět, že jo. Tak, ok. Um, ok. To asi chvilku trvá, než se to vygeneruje, jo. Už jsme zde. A jsme dokonce na čtyřce, jo. Okay. Uh, a jak se dostaneme z téhle dimenze, to tady nikde napsaný bohužel není, takže na to asi budeme muset trochu přijít sami. Um, nevím teda, jak se získává, nebo jak se dostává zpátky. Můžeme se teda podívat na, třeba na Iron Ore. Uh, Iron Ore. Uh, a tam by mi mě mělo psát, na jakým Y se to vyskytuje, takže... Uh, jak tohle funguje? Um, Jo, takže od, od 0 do nějakých 60, jo. Nejvyšší, nejvyšší je asi v nějakých 30, tam je skoro procento, nebo přes procento lehce, pak v 8, takže u 8 jsme, takže to je nice. Takže zkusíme najít nějaký iron na minimapě už dokonce vidím i nějaký e, mobáky, takže aspoň víme, že si tady můžeme dokonce i nafarmit nějaký e, mob dropy, což je nice. A třeba taky budeme se muset nechat zabít, že jo, nějakým mobákem, aby jsme se dostali vůbec zpátky. To asi uvidíme. Každopádně je to dobrá věc, že tady je ta mining dimension, protože tohle je dost jednoduchá cesta, jak získat iron. A až budeme mít iron, tak už si konečně můžu vyrobit to kladivo, který kope 3 na 3. A to mi nehorázně ulehčí, jak tohle kupání dalšího iron, Ironu, tak mi to strašně ulehčí pak rozšiřování naší baseky, jako, takže to bude docela nice. Naštěstí jsem si sebou nezapomněl vzít dřevo, takže aspoň že tak. Vyrobíme si další pickaxe a budeme tu chvilku kopat, aby jsme získali nějaký ten iron, jak už jsem o něm mluvil. Doufám, že není nějak pozměněný mining level toho ironu, protože to bychom ho třeba tím stonovým ani nemohli vykopat. Třeba bychom si prvně museli nafarmit iron na to. Jo, krásně ho můžeme ale vykopat, takže to je nice. Tak, nevím, proč mi na to nefunguje Oraxovation. Ne, už jo. Jsem asi zmáčko špatně. Tak, dostali jsme už 8 ironů, což je hodně, hodně nice. To už by mi mohlo stačit, vlastně tam je potřeba 5, že jo? Takže to už mi stačí na jeden ten hammer. Každopádně já prostě netuším, jak se dostává zpátky. Já se ještě jednou podívám na ten quest. Hele, the end, but not really. Uh, the end, jo, takže to je k ničemu, to zatím nepotřebujeme. Ale jak se dostává zpátky? To tady bohužel nikde napsaný není. Oh, my jsme dostali drakonium česku. Damn, tak to se nám bude hodit, protože tam je hromada místa v té drakonium česce, že jo? Wow, ok, tak to jsem nečekal, že to získáme takhle rychle. <laughs> A myslím, že drakonium česka dokonce funguje jako furnejská ne? Hodně rychle. Nevím, jestli nepotřebuje ale energii náhodou. Což by mohlo být lehce problém, kdyby jo? Tak, Hle, tady jsme získali hromadu, hromadu toho. Hromadu... No, jak se jmenuje Dirtu, takže aspoň ho nebudeme muset farmit uh, normálně, tak jak bychom ho měli farmit. Tak, tady máme dokonce už nějaký Koul, takže ten bych se taky docela rád vzal. Vyhodíme tady Andesite, ten je k ničemu úplně. Dokonce i Redstone tady máme. Uh, tady jednu, jeden ten Dirt na to obětuju. Máme tady nějaký Redstone, ale ten bohužel ještě vykopat nemůžeme, protože na to nemáme dostatečný mining level. Tak, a my se prostě asi budeme muset nechat zabít, protože nevidím jinou cestu, jak se odsud dostat. Buď to si to najdu na netu, anebo počkáme, jestli mi to náhodou někdo napíše v komentářích, kdo by z vás věděl. Tak, tady by u by mě měla být někde kývka, nevím, jestli je nade mnou, ale vypadá to, že jo. Takže se tam půjdeme podívat. Dokonce se už něco generuje, slyšel jsem takový ten divný zvuk generace. Tady máme nějaký led, ten bohužel ještě taky vykopat nemůžem. Na no to nemáme do taky dostatečný mining level. Tak, každopádně tady by někde měla být ta jeskyně hloupá. Ale kde like ty, jo? Pode určitě asi nebude, protože tam uh, už je jenom 8 bloků, kde by mohla být, jo? Hele, Dimension on Shard. Wow, tak ten by se nám mohl hodit docela v pozdější hře. Emeraldy dokonce, OK, to je hodně nice. Každopádně, kde je ta sesraná ty vole? V že jsem slyšel už nějakého mobála, asi ne? To asi jsem měl nějaký přelut jenom. <laughs> Nevím třeba jsem ho slyšel, třeba jsem e, neměl nějaký halušky jenom, ale musíme kopat dál a doufat, že se co nejrychleji s Prokopem do té jeskyně, protože už bych rád docela zakončil to video a nechci ho zakončovat takhle blbě uprostřed e, kopání, takže budeme prostě kopat nahoru a doufat, že co nejrychleji narazíme na, na, ten hloupej, na tu hloupou kývku. Vyhodíme si tady stack cobblestone, protože toho jste, jak máme tři prdele, a na kopu si tady radši ten Black Quartz, protože ten se nám taky bude hodit. A kde je ta kývka? Mě neříkej, kde ta ty minimapa hloupá ukazuje až ty kývky. Vím, že kopu ty schody úplně na hovno, ale já se snažím prostě dostat do té hloupé jeskyně. Která by měla být přímo nade mnou a je tam jako docela dost dobrá, dobrý cave systém, takže... Bych se tam docela rád dostal, ale nevypadá to, že bych hra chtěla, abych se tam dostal. Protože už jsem vykopal ty au, 30 bloků, ale... Ale jeskyně nikde ještě. Tak umři. Tak, hele, tady to by nám mohlo pomoct v tom hledání. Ukáž? Hele, už jsme se do ní asi dostali. Parádička. Tak, to tady trošku osvětlíme a zkusíme narazit nějakýho moba. Když to je asi bet jenom, co? Ne, slyšel jsem teď skelíka. Skelíku, ahoj. Zabiješ mě, prosím. Šup, zabij mě. Zabij mě, skvělíku. Ty vole. Když chci, aby mě zabili, tak jim to trvá týden, ale když nechci, ty jo, tak mě zabiju instantně. Šup, kliku. Ještě je dvakrát mě tref. A, ah, pojď ještě jednou. Pojď, šup, šup. Bum, paráda, okej. Okay. Tak doufejme, že nás to portne zpátky doma. Paráda. Easy, ok. Takže to bychom teda měli, protože máme skoro tři čtvrtě z ironu, takže to dáme hnedka vypalovat všechno. A v příští epizodě asi si uděláme pořádný mining session. Uh, pořádně si rozšíříme tady naší baseku. Budu se snažit co nejméně hrát za kamerou. Uh, asi po tomhle díle asi ani za kamerou hrát nebudu, protože za prvý na to nebudu mít čas. Uh, a za druhý nevím, co bych dělal za kamerou, protože... To, by asi, to, bych asi udělal trochu moc progresu, kdybych chtěl hrát za kamerou. Každopádně vyrobíme si příště to kladívko a to nám brutálně ulehčí celý život, takže asi tak. No a každopádně tohle by bylo všechno pro tohle video, já moc doufám, že se vám líbilo, pokud jenom můžete se chat like, pokud nejde dislike a pokud se to jiné to bude taky se zapnout notifikace, ať vám neoteče žádný nový upload. Každopádně já jsem tak doufám, že se mě u dalšího. Čau, čau.